Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Sice komentovaný replay od diváků nedělám vůbec rád, protože jakmile tuhle sérii zahájím, budou mi chodit desítky vašich bitev a budeme jenom pod, jenom do komentářů a na mail mi budou chodit zprávy, jaký jsem prevít, že jsem zrovna vaši bitvu neudělal, proto si tímhle videem nemyslete, že začínám dělat sérii divácky komentovaných replayů, nebo nehodlám v ní pokračovat, ale můj dobrý kámoš, hráč Skill for the Win z Legionu, mi poslal tenhle ten replay, což je replay s Baťákem, desítkový francouzský light a jakmile jsem tuhle bitvu viděl, tak jsem řekl, že vám ji opravdu musím ukázat. Takže je to na mapě přístavní zátoka, nebo ne, námořní hranice, námořní hranice to je, sorry, námořní hranice. No a hráč Skill for the Win, Sklenu Legion, teda uh, řídí Baťáka, no a docela typicky se rozhodl jít nahoru. Já teda s Batem bych jel určitě namit na balkonek, uh, nicméně on z této pozice v podstatě se z ní nehne, nebo z tohohle flanku, z tohohle flanku právě jak je teďka, tak se v podstatě nehne a uh, bude tady hrát. Ta bitva nebude ukempená, takže se nemusíte bát, že tím, že říkám, že se z téhle pozice nehne, že to celý odkempí, to vůbec ne. Ale bude to bitva, kde velkou roli odhraje skill, snad ještě větší roli odhraje štěstí a takové to bude luxusní bitva. Takže hnedka tady dal klip do Death a do EVBčka, kde se dal dvě rány, EVBčku jednu. A přebil si teďka vyčká, co by mohl střílet dál. Tak, Desaara se nepoučila, že ta rána byla smolná, do boku za nula, do pásu teď no, teďka jde stará dostal track, uh, skilly, hezky retrekuje. Až má 15 damage, uh, nabí zásobník, jeho tým prohrává, jeho tým nemá vůbec map control, za ním je té třicítka, která od této chvíle, jakmile se sem dostala, tak bude afk Takže to určitě není pozitivní. Uh, skill tady krásně by si 50 padl mu krásný maximální roll na tu destáru, takže tři, 382 HP dal jednou ranou, což určitě pomohlo. To je teďka Uh, vidím, že skill by tam měl ráno na tu IS7, která se spotla tam, jakoby nad tou IS8, ale uh, asi si ji nevšim. A místo toho tady vidí grilla, že mu dává hečko, krásně 422. Grill tady udělal velkou chybu, uh, netrfil ho. Skill mu posílá hečko do pásu, bohužel za stovku. Třetí hečko za 380, takže docela škoda, že to druhý hečko neprobil, teďka by ho měl nějak na ránu. No a teďka tří 30 damage, bitva zdaleka nekončí, ten jeho tým na tím jako zdánlivě umírá, a no, asi Kill si řekne, že i přesto, že by měl od toho grilla schytat, tak ho vyklipuje. Zkouší tady jednu ránu úplně zbytečně za jízdy, byla podle mě chyba, teďka kdyby misnul, tak by musel nabíjet a měl by problém. Každopádně Grela dopíná, No a je to 3 ku 4 s tím, že to padebečko teďka brzo umře, ta je 30 je afk, takže ta, byt, ta, bitva už stojí v podstatě jenom na něm. Teďka ho něco trefilo, nejspíš to byla ta pademka, nespotnutá, s tím, že skill asi ještě svítil, takže dostal ránu. No a teďka do zadku 704 není vůbec žádný problém, dal dvě rány do té 704, protože třetí nestih. Třetí do IS-8, 4600 damage, opět nabíjí zásobník, a uvidíme, co se bude dít dál. Přeběhl klip a jelikož asi nesvítil, tak teďka tady krásně přestrek do ty IS8. A není nic jako, bohužel tady roll 240 a 280. Tady ty dva rally ho hodně potopily, protože kdyby se rollnul průměrně, tak by ta IS8 byla mrtvá. Což je škoda. A teďka se tady objevil VKB. VKB je velký problém, protože má docela velký dělo a masklo na dvě rány skill tady do toho VKBčka si pekli a podle mě teďka, já to jenom pozastavím, teďka co se myslím měl, že po té druhé ráně měl jít dál, měl jít dál a měl tomu VKBčku zkusit ujet, jakoby takhle. Místo toho mu dal hít na spodní plát a teďka skill nebezpečně riskuje to, že ho teďka to VKBčku zabije. Nicméně první štěstí VKB mysne. A skill ještě nabíjí 6 sekund, takže má ještě rozhodně čas mu dát jednu ránu, což se jak teďka stane, se hýta na spodní plát. No a VKB je teďka na ránu, takže by to zdánlivě ne nemělo být vůbec žádný problém. VKB se ho snažil vybejtit, ale skill se nenechal. Teďka to VKB, myslím si, že píkne. A jo, píkne, píkne přes scrape skill ho dingne hítem a to VKB mu dá za nula sem do zadního kolečka. To je obrovitánský štěstí, skill měl tady už po druhý umří na to VKB. Už má 6500 tisíce damage a je teďka sám, protože ta, t protože je pořád avk. A on má ještě před sebou teda VKB na ránu, dánlivě, a tu IS-8. Takže si jesky na bok VKB, dává mu opět další low roll. A v této bitvě mu RNG absolutně nepřálo, co se týče damage rollů, opět všem se mu to vrátilo, proti tomu VKBčku, který ho dvakrát myslel, už měl být dvakrát mrtvý. Když dopadně teďka nabíjí, no a musí to teďka zahrát tak, že tomu VKBčku zkusí nějak ujet, zkusí ho nějak outplaynout. Tak, to je třicítka pořád AFK, takže je to na skillovi. No a teďka zkouší ráno do boku VKBčka hitem, trefil mu v pixel ten vrchní plát, takže cinknul. No a teďka skill jednoduchý, máte bata, tak co uděláte? Počkáte, než se zhasnete, což se stalo právě teď, a zkusíte píknout a dát mu ránu dřív, než VKBčko zareaguje. Což taky skill udělá, couvne, zabije VKBčko, 6887 damage. E, teďka má skill poslední ránu, on si nechal ten jeden náboj, protože si podle mě myslel, že ta IS-8 bude někde tady v těch místech, kde míří. E, nicméně, se tu nikde neobjevila, tak teďka bych už si dal přebít by Jo, tamhle se objevila i 8 Na tu nemůže, takže teďka si dává e, přebít. Nahazuje engine boost. A jelikož ví, kde ta IS-8 je, tak pro něj nebude vůbec žádný problém si pro něj dojet, protože na této otevření mapě si s baďákem vždycky outplaynete. Jako slepou ruskou hevinu, která je podle mě ještě ve stoku. No jel si teda sem na balkon a krásně Doráží IS8, na zadek. Bytu končí s korem 7025 damage. S baťákem krá, krásné číslo. Málo se s baťákem vydají tyhle ty high damage bitvy. protože baťák není takový damage dealer jako například ostatní desítkový metka, ale bitva fakt krásná. Byl to samozřejmě MK, protože 1652 Base Expův. Dále potom tady byl High Calibr válečník. Um, protože čtyři kily uh, potahal ten, potahal ten tým, uh, ten kodexák s tím padebečkem zahrál ještě, ještě dá se říct něco, to to bylo jako, to, o tom se ne, nebudeme ani bavit. Co se týče efektivity střelby, tak docela hodně pěkná, 29 tran vystřelených, 28 jich trefil, z toho 27 penetroval, žádný spotting damage, což se taky s baťákem nevidím moc často, docela typická bitva s batem. Ovšem ten krásný damage 7025 je fakt krásný. Uh, co se týče ocenění, tady máte seznam všech ocenění, který dostal. Takže fakt krásná bitva. Takže uh, gratuluju, gratuluju Skillovi za tu bitvu a přeji mu hodně štěstí s Baťákem uh, Když mi posílají statistiky na tom tanku, uh, což se můžeme vlastně konec konců podívat, uh, můžeme se konec konců podívat, kolik tam, uh, kolik tam má. Ne, to mi ukázalo můj účet. Uh, takže koukneme se na jeho baťáka, uh, 100 bitev v 3000, 111 uh, average damage, na baťáka já si myslím, že hodně slušný číslo. Uh, měl, měl dvě sedmitisícovky, jedna byla se sedm tisícovka, bohužel, jak asi víte, Wargaming vám při každém zapnutí hry vypne replay, on je neměl zaplý, takže bohužel. Ale já si myslím, že je opravdu pěkná bitva. Takže jo, takže pokud se vám tato bitva líbila, určitě můžete video ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a streamy z mé tvorby. Nezapomeňte také kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace vždycky, když zapnu stream a nebo nahodím nové video. Tak jo, já jsem Ksero, moc krát děkuji za sledování, mějte se zatím moc moc hezky a mějte se, ahoj.